neoblékají, nemluví a nevydělávají peníze. Leda, že byste se účastnila úplně nahá a mluvila jen k našemu velvyslanci. Aha, a pak by to šlo? To je skvělý nápad. Máte mé svolení. Ta vaše laverna. Kolik za ní chcete? Rádi bychom ji odkoupili. Bylo by skvělé, kdyby stála méně než 50 solarů. Protože je tak úžasně pěkná. 300 solarů ani o solar navíc. Jednání jde úspěšně. Vypadá to na dobrý obchod. Kapitáne, musíme si promluvit. No nazdar.